Dobrý den, já vás vítám v knihovně Václava Havla na Havel Channel. A se mnou tady jsou dva pánové, pan doktor Tomáš Kraus, badatel David Kraus. A my jsme se tady sešli kvůli panu Františku Robertovi Krausovi, spisovateli, který tedy již není mezi námi, ale je to autor knihy, mimo jiné knihy A přiveď zpět naše roztroušené. Já bych se vás zeptal, pánové, dřív než přesně popíšeme, o jakého autora jde a vlastně o čem píše, abyste nám řekli, protože víme, že vlastně vy celý život vydáváte knihy svého tatínka, svého dědečka. Jak vlastně došlo k vydání téhle knížky a proč teď? No tak já začnu povídat. Ono to vychází vlastně až teď s určitým zpožděním, protože nebyl o to zájem. V době vzniku, kdy to táta psal, což byly především 50. a 60. leta, předesílám, že můj táta byl ročník 1903 a umřel v roce 67, ale ta jeho tvorba poválečná především spadala do období, kdy tahle témata, protože se týkala Židů, židovské komunity, židovské historie a tak dále, tak především v 50. letech byla zcela tabuizována. O tom se prakticky vůbec nemluvilo, nesmělo mluvit v tom veřejném prostoru, především v době kolem procesu s Rudolfem Slánským. Asi se k tomu ještě dostaneme, ale je to vlastně dost velká tragédie, protože lidi, kteří přežili holokaust, což bylo samo o sobě dost zázrak v těch jednotlivých případech, tak najednou byly vystaveny další formě perzekuce. Tentokrát ze strany komunistického režimu. A do skutečně poloviny 60. let tahle témata nebyla vůbec nikde vidět. Zlomil to možná trochu přístup Antonína Novotného. Vzpomeňme třeba na dílo Arnošta Lustika, který začalo vycházet právě někde od poloviny 60. let. Ale to už má možná trochu jiný zázemí a trochu jiný důvod. Je to teda strhující svědectví o holokaustu. František Kraus, váš tedy předek, byl v Terezíně, byl v Osvětimi, podařilo se mu uprchnout z pochodu smrti a vlastně je fascinující, že jeho svědectví, což jsou teda povídky, to není suchý dokument nebo historická práce, jeho povídky vlastně byly psány hned poté. Jeho kniha Plyn a pak oheň vyšla v malém nákladu, zmizela, je skoro nedostupná, to první vydání už v roce 1945 a je mnoha odborníky považovaná za první knižní svědectví o holokaustu. To, co říkáte, všechny ty překážky, které se kladly dalšímu vydání, vyplývaly vlastně z toho, že jedna totalita vystřídala druhou. Přesně tak. No, ono to vlastně vznikalo ještě v době války, dá se říct, protože ten příběh mýho táty, já už jsem to prezentoval několikrát, ale zopakuju to rád, protože on byl tedy předválečný novinář, byl v Československém rozhlase, v Československé tiskové kanceláři a psal jak německy, tak česky. Německy psal pro tehdy jedno z nejvýznamnějších periodikum vůbec v Evropě, dovolím si tvrdit, Prager Tagblad, potom přestoupil do Prager Presse, což byla podporovaná agentura píšící německy, ovšem vládní, a tak dále. Takže on byl velmi zkušený novinář a pak se dostal do toho nacistického soukolí někdy v tom začátku války, mimo jiný taky proto, že velmi jaksi burcoval proti nacismu už v těch svých i rozhlasových relacích. A on se potom tedy dostal jakožto vězeň s prvním transportem do Terezína. Budeme si letos na podzim připomínat 80. výročí vlastně tohoto transportu v listopadu 1941, kdy 342 mladých mužů přijel do Terezína, aby tohle posádkové město přetvořilo na židovský ghetto. On byl mezi nimi. A pak tam zůstal až do roku 44, prakticky do té takzvané zkrášlovací akce, což byl obrovský podvod, že jo, propagandistický, nacistický.
A tak to je snad známá věc relativně. Ale potom ti svědkové, kteří toto zažili, tuhle Potěmky novou vesnici v Terezíně, tak museli být zlikvidováni a stalo se to tak, že prakticky většina obyvatel, která ještě do té doby v Terezíně zůstávala, tak byla transportována do Osvětimi. Odtamtať byl můj táta, moje máma teda taky, ale v jeho případě transportován do pracovních táborů a někdy ke konci roku 1944 se mu podařilo z jednoho utíct, dokonce z pochodu smrti, a dostal se takovým obrovským obloukem do Budapešti, která už byla osvobozená, takže to muselo být někdy v březnu 45. roce, začátkem dubna. A on tam vyhledal svoje kamarády, které znal z doby ještě před válkou, ty mu sehnali byt. Já právě chci říct, že ty povídky z Budapešti jsou vlastně úplně neuvěřitelné, protože po tom pekle, po tom tedy apokalypse, kterou tam prožil dědeček, tatínek, tak on dokázal v sobě mít energii, že popisuje prostě barvitě, bezdechu, ta líčení jsou úžasná. Vy jste zmínil Arnošta Lustiga, já jsem se dozvěděl, že Arnošt Lustig byl vlastně žák. Žák Františka Krause, podobně jako František Kraus, byl zase žák Egona Ervína Kiše. Ano, je to teda neuvěřitelné, že tyhle povídky skutečně jsou teďka tady na trhu a že jsou neznámý v české literatuře. Jsou, bohužel. Davide, jak vy jako vnuk, jako teda třetí generace holokaustu, jste jako klučina tyhle ty texty načítal? Co jste tomu říkal? Já bych se přiznal, tak já si vlastně ani už jako to nějak nepamatuju, prostě tak nějak to bylo přirozený, jako se doma jsme nějak o tom normálně mluvili, takže nedokážu jako říct, prostě jako samozřejmě je to hrozný, že jo, prostě je to ne, i člověk, když to čte, tak prostě jenom pořád si to furt čte a může se to jako naštěstí jenom představovat. Prostě prožít to a přežít, to muselo být něco úplně šíleného naprosto a myslím si, že to tam i částečně v těch textech místama je vidět, že se s tím jako velice špatně jako psychicky vyrovnával, protože to prostě jako je věc, s kterou se vyrovnat asi nedá. Že? Ale já bych se ještě vrátil k tomu jako složení. Já se domnívám, že vlastně u něj nastal nějaký psychologický zlom v ten moment, co zmiňoval táta, totiž během transportu z Terezína, kde byl v relativním bezpečí, přece jenom pořád jako byl doma, sice prostě tam byl zavřený 3 roky, ale jako aspoň v uvozovkách mezi svými. A prostě podjel do té Osvětimi. A velice barvitě to popisuje ten příjezd do Osvětimi a potom ty ještě následní, ještě jako daleko horší zážitky z těch pobočných lágrů, který jako se ještě z té hrůze stupňujou, tak z literárního hlediska tam dochází k určitému přerodu, protože to, co všechno je předtím, a že jo, s místama to zasahuje až do 19. století, do Prahy a tak dále, tak je takovou formou jako spíš jako anekdotických vlastně jako vzpomínek, vlastně z pozitivních prostě humoresek, jsou tam různý čerty těch figurek staropražských a tak dále. To samý potom v tom Terezíně a to už je takový jako víc aktuální, ale většinou to je všechno jako takový velice, velice jako beletristicky vladěný, bych řekl. Zatímco právě od toho momentu tý Osvětimi, tý rampy a tý selekce a prostě těch dalších následných růst, až do tý Budapešti vlastně, co ta knížka končí, tak je to všechno v ich formě ve velice jako vlastně syrovým a jak vy jste říkal, barvitým vlastně jako popisu. Což asi trošičku vypovídá vlastně jakoby i něco o tý látce samotný a to vlastně jakým způsobem byla tvořena. No ty texty jsou mnohdy za hranicí představivosti. Ta povědomí o holokaustu slábne, paměť se vytrácí, generace těch svědků, těch, co přežili,
prostě vymírá. A tahle ta kniha, jen jako zdůrazním, je pro mě ještě jako víc než historické svědectví, kterých máme skutečně kilometry. Je to i obrovská, dosud jako nepoznaná literatura. Ty povídky některé, ty ve mně zůstanou, Hugo Rozparovač, jo, nebo vlastně kanibalismus, jsou to věci naprosto neuvěřitelné, že se jaksi mohly stát. A přesto je tam ještě něco navíc. Mě fascinovalo třeba jedna ta povídka z Terezína, jestli si dobře pamatuju, Strážmistr Zouna. Tady ten váš předek, František, sotva vyvázl životem a není jenom plný deprese a hrůzy, ale poděkuje úplně vřele a nadšeně českému strážmistrovi, který tam zachraňoval životy. To mi připadá, že je i, když to trošku možná nadsadím, takový poselství. No, ono to bylo zase svým způsobem asi přirozené. Já chápu, že ne všichni měli takovouhle nátoru, kde by ty pozitivní momenty z toho pekla jako vyzdvihli. Jo? To víme třeba Primo Levi a já nevím, v našich prostředí Richard Glazart, to jsou nesmírně depresivní texty, které nemají nikde to světlo na konci tunelu. V jeho případě ne, on prostě, ono to asi souvisí samozřejmě s povahou, ale on logicky se upínal k těm příběhům dobra. To v tom totálním zmaru, kdy on někde píše v nějaký povídce, že nedokáže pochopit, jak lidstvo, který dokázalo vyvinout technologii kapátek do nosu, tak dokáže stejně vyvinout technologii plynových komor. Jo? A to tam je, prostě on hledá ty pozitivní příklady, který nějakým způsobem vypichuje právě v tom šíleném prostředí toho Dantova pekla v podstatě. No, ten fascinující moment, já už jsem to zmínil, že ta první próza Plyn, plyn a pak oheň vyšla bezprostředně, když řeknu, ještě pece nebyly uklizeny, ano. Pece nebyly zameteny v roce 1945 a pak tedy taková dlouhá pauza a pak docházelo v těch komunistických nakladatelstvích k různým přepisům, k různým ústupkům. Mě pobavilo, i když je to dost kruté, že byl donucen pan Kraus snad přepsat závěr některé knihy. On to ani nepřepisoval sám, oni mu to přepsali soudruzi v tom nakladatelství, jinak by to bývalo ovšem nevyšlo vůbec. Jo? Takže to byla takováhle úlitba, on sice skřípal zubama, že mu předělali závěr. Ta knížka se jmenuje David bude žít, je to próza už, to není to už tedy takováhle povídková beletrie, ale je to v podstatě román, zase postavený na skutečném příběhu. Jste se ptali, jak je možný, že jsme tak vlastně měli jak velikou pauzu. My jsme se domluvili, že postupně teďka budeme tyhle ty věci znova všechny vydávat, protože jsme zjistili, že je po nich, je tady určitý zájem z veřejnosti, což jsme samozřejmě rádi, ale i odborníci to cení, protože jsou tam třeba, tam faktograficky jsou věci, které třeba i badatelé v Terezíně neznali. Nezapře se novinář, ano, to jsme možná nezdůraznili, že František Robert Kraus měl za sebou novinářskou praxi. Ano, ano. Narozen v roce 1903, vlastně šel do toho pekla už jako zralý profesionál. Takže myslím si, že To, o čem teďka mluvíte, že ta fakta sedí, jména sedí a všechno, ano, vlastně tak. Je pozůstatek té pečlivé novinářské průpravy. Ale je v tom ještě něco jako, já nevím, osud, karma, zkrátka dobře, on i jako novinář byl u všeho. Shodou okolností, prostě náhodama, on byl u všeho. On byl, když přijel Runciman do Prahy jednat o sudeckých požadavcích, tak byl v tom hotelu Alcron, tam samozřejmě ještě jako novinář to psal reportáž. On byl ale shodou okolností v Berlíně v lednu 1933, když se Hitler dostal k moci. A on byl ve Vídni, když došlo k Anschlussu. Ale mimo jiný, to je další věc, která asi myslím si možná je trošku víc známa, on byl taky v Lidicích, on byl v tom komandu, který bylo poslaný z Terezína a pohřbívalo ty mrtví z Lidic. On o tom napsal několik povídek, dokonce to bylo teďka nedávno velice hezky sfilmovaný paní režisérkou Struskovou. Byl to člověk, který shodou okolností byl svědkem nejtemnějších, nejhrůznějších okamžiků té novodobé historie.
nechci být cynik, ale sám jeho život by byl námět na velice barvitý román. No já doufám, že jednoho krásného dne se toho třeba chopí i filmaři, protože ta témata, co povídka, to vlastně je námět na film. Takže doufám, že tomu někdy dojde taky. Protože přece jenom to téma je pořád aktuální, bohužel, musím říct, pořád. Vlastně je to takový boj s větrnými mlýny nebo sisyfovská práce. Já to znám z mojí praxe na, vlastně v té židovské komunitě v různých pozicích. Jste tajemník Federace židovských obcí, to jsem... Ano, ale to není podstatný ten titul. Je důležitý, že já v té židovské komunitě se pohybuju poměrně dlouho a takovej ten, ta snaha vyprávět ten příběh v rámci nějakého vzdělávání, to neříkáme jen tak pro sebe, je tam určitý moment, takový to memento, který ty lidi, který tohleto přežili, měli v sobě. Tak já vždycky narážím na to, že musím vykládat vždycky nový a nový generaci všechno úplně od začátku. Je. A my jsme generace té železné opony, ano. My jsme se neučili o holokaustu, ano, přicházeli jsme k tomu vlastně trochu pokoutně. A Davide, vy jste ten Benjamínek, vy jste ta současná generace, jak ve vaší generaci to povědomí o holokaustu, o jeho hrůzách, o jeho nebezpečí, rezonuje to, nebo to není téma? Já to těžko můžu mluvit en bloc za celou svoji generaci, že jo, protože co člověk, to originál, ale tak já si myslím, že od 90. let vzdělávání o holokaustu a potažmo o vlastně dějinách 20. století přece jenom se proměnilo k lepšímu, takže ta informovanost, jakési povědomí, jako bych řekl, v té mý společnosti je. Je to taky díky lepší informovanosti, co se týče, já nevím, filmů a sociálních sítí a podobně. No, ale samozřejmě taky velmi často se setkám s někým, kdo vůbec neví vlastně, nebo zná jenom ty základní věci. Já bych ještě doplnil, jestli můžu, k té jako celistvosti toho dědečkova odkazu. Když teda táta zmiňuje tu židovskou komunitu, tak je, a vy jste zmiňovala vlastně jako tu předválečnou československou realitu. On ještě taky část vlastně jeho tvorby, a to teprve teda na to se chystáme to nějak celeně systematicky zpracovat, tak on se zabýval Sudetama, kam velice rád jezdil, a my v tom pokračujeme. A to si myslím, že je takový trošku oslý můstek od té vaší otázky. Možná dneska paradoxně trošičku v té české společnosti je větší povědomí třeba o druhé světové válce, ale už o velice míň třeba o příčinách, který k ní vedly. Teď myslím ty jako mikroregionální prostě jaká byla situace tady v Sudetech a potom jako vlastně to poválečné uspořádání. A je to teda politování hodně, zejména v těch Sudetech samotných. A on se tím zabýval a napsal jednu knížku potom taky, která se jmenuje Proměněná zem, která vlastně popisuje dny mnichovské krize z pohledu jedné zapadlé sudetské vesničky. A tohle si myslím, že je taky potřeba zmínit, protože on velmi často, nebo poslední dobou, tak jak jeho jméno se skloňuje, tak je zmiňován jako pražský židovský novinář, spisovatel, ale on se poměrně hodně zabýval tímhle tím a já si myslím, že to téma prostě těch bývalých Sudet je stále ještě poměrně bolestivý a aktuální. Pravda je, že ta knížka, zase to je podobný, jako jsme mluvili o románu David bude žít, tak Proměněná země v podstatě taky mohla vyjít pouze s tím, že vlastně mu nakladatelství dodalo spoluautora, který tomu dal patřičný budovatelský nádech. Takže ty lidi, který tam on popisuje, což byli běžní lidi, který on znal v té vesničce, kousíček tady od Hranic, Mařenice se to jmenuje,
A tak ta vesnička, tak samozřejmě tam na konci vyhrávají komunisté, že? Jak jinak. Jo? Dobová úlitba. Ano, ale to on vůbec neměl v úmyslu. Naopak, on, to byla obhajoba vlastně tý, jakoby toho německého fenoménu, jo? Protože on byl jak v české, tak v německé kultuře poměrně dost doma a hrozně mu vadilo takový to poválečný hurá proti němectví. Jo? Takže to vlastně ta knížka vznikla na, na tohleto téma. Když se říkalo mrtvej Němec, dobrý Němec, tak on říkal v žádném případě, Němec prostě je Němec a nemusí to být nacista pokaždý. Byla spoustu lidí, který vlastně byli obětmi nacismu z německých řad. Takže to mělo být původně vlastně obsahem této knížky, no dopadlo to tak, jak to dopadlo. Vy vlastně vracíte svého předka Františka Krause do literatury, do české literatury. A teď tady máme tuhle knihu, znova přečtu její název A přiveď zpět naše roztroušené. Já ho čtu na schvál, protože vím, že je to kus modlitby, abych se nespletl. Ano. A samozřejmě se vás musím zeptat, vlastně už na závěr, na vaše další plány. Protože zřejmě u těchto dvou knih nekončíte. Doufáme, že budeme pokračovat, že bychom vydali skutečně celé to dílo. Těch knížek dohromady by mělo být 5, těch, které vlastně jsou v nějakém uceleném tvaru, ale bude tam zapotřebí jakási redakční úprava, tak jako se to stalo u těchto prvních dvou. Pak máme ovšem další projekt, který je trošku náročnější, protože nám připadá, že je strašná škoda, že v tom artovém vydání, nezmínili jsme tady, že ilustrace jsou od Ivana Bukovského a shodou okolností, ne právě, to není shoda okolností. Ahasver. Ano, jeho tatínek Ivanův byl blízký přítel mýho táty a oni v těch lágrech byli spolu. Takže je logický, že jsme se domluvili a Ivan to ilustroval. Ale přece jenom je to artová forma, jo, těch knížek a my jsme si mysleli, že by určitě stálo za to doplnit konkrétníma údajema, to znamená biografiema těch lidí, fotografiema, topografií a tím vším. Takže to je velký projekt, doufáme, že k tomu ještě dojde. No a pak bychom ještě chtěli udělat další výbor, co ještě nikdy nevyšel, z povídek, které byly vlastně nepublikované zatím. No, tak já vidím, že máme další téma a že se tady zase sejdeme. To budeme rádi. Tak já vám děkuju, Davide, Tomáši. Díky. Děkujeme. Děkujeme.